Espérate. Kalířek. Tak kremoučku. A marshmallow. Tak a teď to takhle obalíte. No, obalíte. Nejde to na to zkusit doma, ale to nevím. Nevím. Prostě jsem se to jen vymyslela. A je to hodně sladký, protože jsem to už to chutnala. A chutná mi to. Takže stavci, tak se můžete udělat jen to marshmallow a cukrmočka. Hlavně tady již, že víte, co to udělalo. No, takže, kde si chutnat.